Čau, budu rád za každý odběr a like, jelikož až 90% diváků neodebírá můj kanál. Tobě neunikne žádné video a mě tím nehorázně podpoříš. Já myslím, že ti padne nůž, Viktore, tak ti upřímně říkám, že se tady vychčiju. Protože mě nikdy nepadlo. Co bylo? Do píči. Nevíš texty, dement. Kurva. Co? Člověk jsem si písknul tady. What? What the fuck? Nemáš dajaký ony? Ty také Ferrari mám, bratu! Yeah, barabadu! Ty kokote! Ty kriklo, jsme si to reto za rodinu, jdeme. Štít ty za rodinu, kokot jeblý. Co žere, já jsem koupil jeho dětem Kinder a on to zežral. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Tak tohle, ele. Jsem rád, že jsi mě tam nechal, bratu. Jsi frér. Protože jsi jenom... Ani nevíš můj jména! Jsi v pohodě? Easy way, kámo. Ty koko, to co bylo? Já jsem ti včera řekl, ať mě půjčíš prachy a ty jsi řekl, že žádný nemáš, že jsi to utratil za gambling. Mě právě lidi včera taky psali na stream, že jsi včera utratil všechny love, že jsi byl v showparku, že tě mám něco půjčit. Hej, tam jsem nikdy nebyl, kámo. Já jsem tam jít, ale co kdyby mě někdo natočil, ty vole. Já bych se chtěl jenom podívat, jakože. A jak víš, že něco takového vůbec existuje, píčo? Mě to říkal kámoš. Mě taky právě. Ale ne, ty jsi idiot, mě to fakt říkal, kámo. Jo, mě taky, kámo. Ale ve, Viktore, fakt mě to říkal, kámo. Já jsem měl, kámo, taky v životě nebyl nikdy. Ale fakt, abych ti to řekl. Ale já bych ti to taky řekl, vole. Já bych se chtěl jít podívat, ale víš co, to mě přijde jako divný, ty vole. Tak jako podívat se jít asi můžeš. Nepotřebuji počít peníze, kámo, nepotřebuji. A ty? Koupil bych ty hodinky, co máš za 20 až. Za 20? Odletěl, kámo, do piči s ním. Autobus, 16. ulica, Avenue 33. Odešel. Co? What? Jak já nevím. Kam se dal? Kde je ten Charizard? Já ho nemám. Jak já ho nemám? Kámo, já zamknu ty dveře, nevylezeš odsaď, dokud mi nedáš. Dobrý, je tady, máš štěstí. Kámo, kdyby tady byl Straka Dominik Bodnár, a.k.a. Astatoro, tak už ho má v kapse. Jestli chcete. Dobrý, tak já celou dobu, kámo, tady čekám, aby slovenský goblini přišli a... Tu! Tady jsme, chlapci! Tady jsme! Došla šalina z Petržalky! Vystupujeme! Daj F3, chcem vidět, jaké máš FPS. Ne, to uvidíš server, ne? Nebo co? Ne, tam je whitelist. Co mi chceš to? Co mi chceš udělat? Nedám F3. Ty mi hackneš komp, kámo, a napojíš se a vylezeš tady z monitoru. Máte papíry někde? A řekneš N-word. Já mám řidičák, no. Nedám F3. Už vždycky i ukazuju nějaký klipy z toho, co jsme hráli. Pěkný. Dobrý, ne? A já tam, Dominičku můj, feťák. Díky, jaký pěkný kluk. Jaké vusy máš, jakou hlavu máš. Dementi! Skurvený opice! Hore! Kámo, to je normálně pata mat, ty kokot na banánu! Kofen. Pozor, je tam skizu! Po tobě? Jo. Tady ze zola. Nales. Kámo, nechápu, kam to lítá ty kulky, prostě. Absolutně to nechápu.
Super lighty tupče. Sám seš tupec, drž piču. Ten se přeřek, no. Co jsi ty dement, Unislav? Co máš 120 kilo, jsi si objednal normálně merch ode mě a objednal jsi XS mikinu, ty kokot, abys měl crop top. Ty dement. Jsi si objednal mikinu na pláž. By ti vynikly boty. Boky. Normálně týpek mi píše, pošli mi kódik. Normálně na merch. Mu pošlu kódik a on, joj, ale mikču musím vyměnit, jsem si objednal XS. Degeš. Někdo zajebal, že od kolika let trénuješ Pokémony. Hey, já si nebudu se nějak šiltovku, protože já to nebudu poslouchat. Mě tak jeden náboj, já jsem si chtěl vystroj. Já, čím to je? Čím se to dělá? Klikneš na to iba. Kámo, jsem pojebaným nábojem, běž do píči! Dáš mi náboj, si najdi kokot, máš celý město! Ty kokot, jaký ty jsi Eminem battle? Hej, Siri, call 158. Ne! Choď do piče! Radek maturitě. Nevím. Bracho, uhlo příště ne. Flint, píčo! Počkej, vydrž a... Hochu, já se kámo, snažím si to přečíst. Hej, já už chápu, jak se chápeš, jak se cítili, když se dívají na tebe, Borče, ty jsi Borec. Co mám tady udělat? Já už to chápu. Takhle, prosím, takhle to udělám. Uhlo příště. Ale jak je šíp udělaný? Irlo, jak je šíp? Ne, takhle jako? Ne, za sebou, jak jde šíp. Hej, Borče, nechceš to vzít do ruky a udělat to prostě? Počkej. Aha. Já tě budu učit kraftit, píčo. Aha. Mě řekl někdo na streamu asi tak... Píča! Tak před dvěma lety, že si dělal párky v konvici. Já jsem si to včera udělal, protože jsem byl línej. A teďka, když si doma udělám čaj, tak z toho se tím má uzený párky, ty kokot. GG, vole. Jsem řekl týně, vole, že mi to poradil někdo v chatu a mi řekl, kdo ti to jako poradil, nějaký 40-letý týpek, co bydlí s mámou. Tak já myslel, vole, že to je dobrá rada, víš co, že si... A jako oni se udělali rychle, no, akorát teďka, když si dám čaj, tak... Tak je takovej to, no. Uzenej, takzvaně.